Já dneska ještě jsem si pro vás připravila takové mafiny, které jsou bez mouky a jsou z kešu oříšku. A protože mě kešu vůbec už další dobu zajímá a my doma prostě máme jak v kuchyni v obyváku, tak v miskách máme kešu, protože můj manžel to miluje, ten prostě bez kešu nemůžeme doma být. A hodně ho používáme, takže já vám řeknu použití a něco o tom kešu blíž. Všichni ho znáte, je celkem drahé, že? Ale teď jsem viděla, že v Lidlu teď byla sleva nějak poloviční dokonce na kešu. Takže je to takový velký, vysoký tropický strom, v tropech roste. Má vysokou vlastně korunu, která vlastně zastínuje půdu tam, kde stojí. Je zajímavostí, že poprvé rodí jednou za 8 let, kdy dává potom takovou dobrou úrodu a vytváří, jo, a tak z toho jednoho stromu získáte tak asi jenom 50 kg toho kešu. Takže vidíte, proč to kešu je drahé, protože moc se z toho nezíská a ještě když zasadí nové, tak je to jednou za 8 let. Na tom obrázku, kde vidíte ten strom a to kešu, oni jsou takové růžové až červené. A to je to plod, to je to ovoce, dělají oni z toho i marmelády a podobné věci. A nás ale zajímá to kešu, tam z toho jednoho plodu vyrůstá taková jakoby ledvinka ve skořápce, taková skořápka. A proto se také tomu stromu říká tropický ledvinovník. A v té skořápce je vlastně to, co vidíte vlevo, to je to kešu, které my už známe. Možná ještě řeknu k tomu takovou zajímavost, aspoň nezapomeňte na kešu, že vlastně ty skořápky obsahují jedovatý olej. A kdybychom my si to chtěli tak vylopnout, tak jak třeba Vlasky hoře nebo Buristone a podobně, tak ten olejček by nás tak popálil, že bychom měli popáleniny třeba druhého i třetího stupně. Takže oni to řeší takhle, že oni za vysoké teploty párou anebo smažením ty skořápky vlastně udělají to, že z těch skořápek se vypáří ten jed. No a pak se vylopnou a máme ty ořechy, jak vidíte, vlevo. Tak tolik a teď rychle, co obsahují. Takže obsahují minerály. Ve 100 gramech obsahují železo, já to stejně zapomeneme, kolik čeho obsahuje, tak se jenom některých zdržím. Takže obsahují železo, vápník, hořčík. Říká se, že kešu je doslova nabité hořčíkem, že to je bomba hořčíková. Takže vidíte, že má 297 mg ve 100 gramech. Obsahuje dále fosfor, měď, kalium, selen, natrium, zinek, mangan, omega-3 mastné kyseliny, omega-6 kyseliny. Takže to je to, co je prospěšné našemu zdraví. Kešu také ve 100 gramech se podíváme na vitaminy. Obsahuje zase B1, to je ten tiamin, B2, B3, B6, C, Ečko, K, kalium, to je důležité i kdo má osteoporozu. A tady má kalium 38 mikrogramů, lutein, kyselinu pantotenovou 1,3 mg, kyselinu listovou. Jak konzumovat? Tak doporučuje se 4x týdně po 15 až 20 gramech za den. Potom se podíváme ještě na doporučené denní dávky. Takže jedna z ořechů plná, to bude asi těch 28 gramů, ale pokud bychom chtěli mít těch 20 gramů, tak to je trošku míň, možná jak vidíte na té ruce, jo? Tak to je možná těch 20 gramů, to je ta doporučená denní dávka. V té dávce máme přibližně 5 gramů bílkovin, je to v doporučené denní dávce. 12 gramů tuku, 9 gramů sacharidu, 10 gramů vlákniny, 8% kália, 7% V6, to je ten pyridoxin, máme tam měď, magnézium, mangan, zinek, fosfor.
Jak nám prospívá? Tak prospívá jako prevence proti kardiovaskulárním onemocněním, prevence proti rakovině tlustého střeva, prevence proti anemii, silně podporuje trávení, podporuje také pravidelnou stolici, když někdo chodí, dokonce mi jedna paní říkala, že a za 4 až 5 dní, no tak to je hrůza. Takže je to, upravuje stolici, podporuje tvorbu červených krvinek, snižuje hladinu vysokého toho špatného LDL cholesterolu a doplňuje do těla dobrý tuk, ten správný tuk, který se potom ukládá na energii a jak říkal Milan o tom nesprávném tuku, tak ten nesprávný tuk se nám ukládá k té obezitě. Ale toto je tuk, který vlastně nám dává energii, neukládá se v tuky. Dále zajišťují pevné vlasy, nechty, zuby jasně, pročišťují cévy, zlepšují ostrost zraku, uvolňují svaly, sklidňují celý nervový systém, to znamená snižují stres, únavu, podrážděnost, úzkost nebo nějakou nervozitu, taky snižují bušení srdce a arytmii a jsou napomocný při hubnutí. Taky se podívejme na to, že obsahují látky bojující proti bakteriím, které ničí naši zubní sklovinu. Taky zmíním se o selenu, že to dostatečné množství selenu, které získáme tady z toho kešu, je zapotřebí pro správnou funkci štítné žlázy. A také hořčík potřebujeme doslova, protože ho potřebuje každá buňka ke svému fungování. Podíváme se na použití. Zase můžeme používat kešu do pomazánek, do risotta, do brambor, do polévek, do omáček. My milujeme omáčky, protože tam obzvláště syn chce zhubnout a tam obzvláště vlastně z toho nestloustne a nedává se tam žádná mouka, nezahušťuje se to. Vlastně si to upravíte tak, jak chcete a do té hustoty, co chcete. Dále do salátu, zákusku, do tu kaši, granoly jako mléko, do jogurtu, prostě do smuty. To meze se nekladou. Ještě bych pohovořila o magnézium, o hořčíku, protože to je velice důležitý prvek v našem těle, dokonce 4. nejdůležitější minerálem lidského těla. Nedostatek hořčíku trpí celá česká populace, teď nedávná studie to potvrdila. Potřebuje ho každá buňka, aby správně fungovala a podílí se právě na přenosu nervových z ruchu. Nedostatek právě tohoto hořčíku se projevuje nějakou špatnou náladovostí, psychickým a fyzickým vyčerpáním. Svalové křeče se objevují v těžším stádiu. Když už máme ty svalové křeče, tak máme fakt velký nedostatek toho hořčíku. No a později se začnou rozpadat zuby, a nejen to, ale i kosti. A v těch extrémnějších případech pak poruchy činnosti nervové soustavy, no a taky součinnosti svalů. Tak tolik o tom kešu. Takže teď vás potom čeká to ochutnání. Děkuji za pozornost.